Dneska lidi v tomto videjku budu klikat na kámen. Jo, to je fakt všechno, co budu dělat. Máme nejdřív minihru, která se jmenuje Click a Rock. Jednoduše přijdete ke kamenu a začnete na něj klikat. A z něj začnou tak trošičku jako vypadávat nějaký jako diamantičky, který když potom se sbíráte, tak můžete ten váš kámen krásně upgradeovat. Tato hra, já bych si reálně řekl, že tohle hra je reálně prostě takový autoklikr. Jo, prostě jo, autoklikr. Tak, taková klikačka, kde v podstatě vy furt neustále budete něco upgradeovat. A budete tady potom kupovat nějaký workery, kde vy v podstatě potom už nebudete muset dělat vůbec jako nic a furt vám to bude vydělávat samo po sobě, jo. Takže vypadá to velmi dobře. Já přesně ten styl her mám hrozně rád, takovýhle AFK autoklikry nebo podobné věci. Já to fakt mám hrozně rád. Z toho důvodu, že já hrozně často jsem hrával třeba například hry jako Cookie Clicker nebo podobně takovýhle různé věcičky. A tohle je fakt na ten jeden ten samý způsob a vypadá to fakt jako naprosto dobře. Takže pojďme se rovnou to vrhnout, lidi, doufám, že se vám to video bude líbit a určitě si to zahrajte, pokud máte jako v podstatě rádi takovýhle podobný styl her, tak určitě jako doporučuju. Pojďme se na to vrhnout, počkej, hele, já už teda můžu upgradeovat můj kámen, můžu mu dát další upgrade, skvělý, koukám další upgrade, ale za 100 těch diamantů, což ale koukám, že už jako teda ne, že ne, ale získáváme z toho teda daleko víc diamantů než jako předtím, což je na jednu stranu celkem jako docela jako dobré, takže prosím tě naklikávej ty kameny tam, nebo ty kameny, ty diamanty, hele, upgrade, boom, a jdeme dál, jdeme prostě klikat dál. Samozřejmě my si tady potom můžeme teda, jak jsem říkal, dát nějaký ty workery nebo upgradey a podobně, takže na to jsem celkem zvědavý, jako jak to další tady bude fungovat, ale já momentálně teda jako aspoň tady musím nazbírat nějaký ještě ty diamanty, abychom teda mohli teda samozřejmě se dostat jako dál, což doufám, že nebude zase nějak jako extra jako dlouho trvat, ale uvidíme. Počkej, tady mám nějaký dokonce daily reward, tak já, že bych si to teda jako sebral, to by bylo celkem jako fajn, ne, aha, musím to lajknout. Což mě se teď nechce, kámo, já teď nechci vypínat tu hru a zase to zapínat znova, to úplně totálně občas jako nechápu, že prostě proč tady takovýhle blbosti tam jako dávají. Jebčkej, workři, let's go! Za 50 diamantů si můžu koupit workera, který za mě to prostě bude klikat, jo? To je docela fajn, dokonce si můžeme i koupit nějaký pickaxe potom, to je za 1000, no tak to jako to ne, jako to kámo jako kupovat jako za tisícovku fakt teďko jako nebudu. Takže já si teda za těch, počkej, už mám ale 50 těch diamantíků, no tak to si koupím, ale bum, rovnou i dva si můžu koupit, ne, třetího dne momentálně teda, jo, ale už tam mám nějaký workry a můžete si všimnout, že sem tam prostě jako z toho něco jako vypadává, takže to je najednou z toho celkem fajn. Počkej, dalšího workera? OK, ještě super. Samo o sobě z toho už začíná jako něco jako vypadávat, takže jakoby já už jako za chvilku nebudu muset ani jako nic dělat a ono to automaticky bude klikat za mě, ale zatím teda mi přijde, že to teda nekliká vůbec, což teda... Ne, počkej, tady to vidím, mě to automaticky přidává právě nějaký ty gemy za sekundu, takže já teďko mám minimálně 7 až, nebo teďko 6, dokonce 7 gemů za sekundu, to je mega dobrý, takže automaticky se mi už přidávají ty gemíky a jede to samo, takže já teda rovnou teda jdu upgradeovat ještě tady tohleto, krása, nechci zase za Robux, kámo, fakt ne, a vidíte sami, že momentálně už mám nějakých 11 gemů za sekundu, 12 dokonce, hej, tak to je mega dobrý. To jede jak svin už rychle. V tom případě za chvilku si budu moct koupit i nějaký ten pickaxe, jo, protože to bude docela super. Dokonce tady máte i Riberty, takže to je taková ta klasika, je jasný, že prostě Riberty tady být musí a bude to prostě postupně furt se jako vylepšovat. Jako musím zatím říct, že ta hra se mi zatím velmi, velmi líbí, jako bez legrace. Pojďme dát upgrade, skvělý, máme upgrade zase na tady ten krásný kámen, úžasný. A počkej, můžu dokonce si i zapnout i autoklikr. Oh, kámo, to automaticky kliká, on je zadarmo ten autoklikr, takže já nemusím tady vůbec teďko klikat ani na ten kámen a ono to automaticky vyhazuje prostě ty diamanty a já nemusím prostě dělat vůbec nic. Ty, hej, tak pezakat, to jako docela čumím. Já jsem si nemyslel, že prostě tady bude dostupný autoklikr zadarmo, bezagrace. Pojďme si ale vzít ten pickaxe. Bum, máme ten pickaxe. V tom případě teďko by to teda mělo dávat víc diamantů za sekundu. Víte sami, že to by dává jako 47 diamantů za sekundu, tak to je mega, mega dobré, kámo. Pojďme dát upgrade. Dobré, skvělý. Já se si budu určitě teďko podívat, akorát, že já jsem tady dokonce viděl i nějaký portál, což teda je tady, Tiny Island, že nás to může portnout tamhle někam do háje, nevím jako proč, ale určitě se na to potom budu chtít podívat. Tady je dokonce nějaký portál, že když budeme mít level 10, tak můžeme do nějakého Town Islandu, takže taky nevím, jako co tam jako mám jako očekávat, ale můžu na další upgrade, kámo, let's go, jako
Tyjo, jede to jak sviň. Já má vezmu ještě workery, ale má, ať mi to tady jako na upgrade, krásně, dobrý. Protože budou by se klikat víckrát, jo, jako to je fakt super. Já už tady nemusím dělat vůbec nic, tyjo. Dobré, pojďme se podívat, když tak teda na nějaký ty portály. Mě to teda mega zajímá, protože tamhle je teda nějaký ten tiny island, takže pojďme se mrknout, jestli to teda právě jako něco bude skvělýho. Pojď, už mám 2000, jako to je šílený. Pojďme se teda pojít na ten ostrov. Dobře. Dobře, už jsem si říkal, jestli můžu vůbec vstát. Co tady teda mám nějaký barák? To je všechno? Jako destroy laws of physics? Dobře, hej, já tady nemůžu teda jako dělat vůbec nic, jo. Proč ten ostrov tady teda jako bez legace, je to teda jako fakt nechápu. No, ale tak nevadí, řešit to nebudu. Takže asi tak a pojďme si asi za to něco koupit. Mám teda 3500, říkám si, že co bych mohl koupit. Můžu koupit samozřejmě další pickaxe, ať to jde rychlejc, možná jako asi jo. A rovnou teda i druhej, protože mám dostatek diamantů jak hovado, jo. Ale kámo, 100 diamantů za sekundu. Let's go, dáme další upgrade. Na 10. levelu bych chtěl teda se podívat do určitě do toho města. Mě to mega zajímá, jako co se v tom městě teda samozřejmě bude dít, protože nevím, jako co mám jako očekávat, kámo Nikola se teď jako koupe v diamantech, velmi pěkně. Ale už mám teda konečně dostatek diamantů, takže pojďme se teda portnout do toho ostrova, nebo na ten ostrov nějaký jako větší ostrůvek to je. A mě mega zajímá, co tady teda můžeme teda všechno dělat. Potion merchant, jestli opens during night time, takže teďko to je zavřený. Máme tady má nějaký merchanty, to bude relic čestka, coming soon, to nic. Trading mansion coming soon, to taky ne. Hej, bez legace, tady jako teda tím pádem jako nemůžu dělat vůbec nic, maximálně, že si můžu koupit jako jen poťáky. To je jako všechno, jo, tak to je celkem trapný, jo, čekal jsem, že to bude trošičku lepší. A ještě by mě zajímalo, kde si můžu když tak potom dát nějaký ten rebirth, jo, protože zatím to tady teda jako nikde jako jsem neviděl, že bych si mohl dát nějaký ten rebirth, ale máme ale večer, jo, tak si říkám, že bych možná si mohl teda koupit nějaký ten, počkej, to kupujete za tyhle ty šipičky, aha. A to jakože já koukám i vzhledem nějakou určitou tu dobu, no tak jako na to asi jako kašlu, to tady jako nic řešit nebudu. Kámo, těch diamantů tady, to je šílenost, pojďme to všechno se sbírat. Docela by se mi hodilo, kdybych tady měl nějaký magnet bez legrace, jo, protože kdybych měl magnet, tak věřím tomu, že by to bylo jako velmi dobré. Pojďme na další upgrade, ale rovnou, no dobře, tak teďko já upgrade nemůžu, ale chtěl jsem dát rovnou další upgrade, ale to budu muset dát až za chviličku, až budu toto zase nalevlený upgradeíček, šup. Skvělý. Dost by mě zajímalo, na kolikátým levelu já budu moct mít ty upgradey. Rebirth 1, Rebirth 2 Unlock. Aha, no a jak si mám dát ten Rebirth? Jestli si můžu kupovat diamanty, to mě moc jako nezajímá. Počkej, co kdybych stál přímo takhle tady na tom, nebudu získat všechny ty diamanty? Ne, oni lítají jen kolem dokola, no tak to je pěkně na prd. Pak tady mám ty workery. Mě by fakt zajímalo, kdy mám získat pár Rebirth. Možná, jestli ten Rebirth se nedá automaticky, jakmile dosáhneme finálního levelu, což je teda ten 25. level. To by teoreticky dávalo asi jako logiku. V tom případě ale já potřebuji upgradeovat moje workery, takže musíme naupgradeovat workery, rozhodně, to máme vyřešený. Takže workery tady teda docela rozjíždějí, ale ještě potřebuji i upgradeovat ten můj pickaxe, protože ten dává víc, že jo? Takže potřebujeme to nějak jako rozjet víc ještě. Takže pickaxe budu upgradeovat sám o sobě, furt neustále, jo, dokud prostě nebudeme mít jako dostatečný počet diamantů za sekundu. Třeba, nevím, abych očekával třeba 5 kilo za sekundu, kam to by bylo nejvíc, nejlepší si myslím. Takže lidi, jdu se o toho vrhnout a jdu upgradeovat, co to jde. Lidi, jako rozjíždím to jako docela slušně, což teda to už mám nějaké 419 nebo 36, teďko to tam skáče, jak se tomu chce, tak dostávám tohoto za sekundu. Docela jako dost dobrý upgrade bych řekl, jako jo, oproti tomu, co jsem měl před chviličkou, ale ne, že ne, je to hrozně na dlouho, je to extrémně na dlouho, jo, fakt jako strašně dlouho to trvá, než prostě to tady nějak jako upgradeíte. Ale tak jo, chápu, ta hra je prostě na to takhle jako stavená. Vím, že když jsem vždycky hrával Cookie Clicker, tak to bylo taky ve stejném rytmu, že na začátku to jde rychle a pak prostě to jde tak jako hrozně zpomaleně. No, mně to tak jako vždycky jaký přišlo, jo. Ale jo, lidi, vidíte sami, mám upgradeovaný úplně tohleto kompletně docela jako hodně už, ale já se teďko spíš snažím jako upgradeovat hlavně ten level, jo. Sice teda jako 28 litrů a podobně, jako je to docela dlouho, než to prostě nějak jako nahromadím. Pojďme rovnou upgrade.
být. Teď potřebuji 34 tisíc. To je šílený. To spíš mě se vyplatí teďko asi upgradeovat jakoby ty workry, jo, chápem se. Spíš tady tohleto jako budu muset upgradeovat, hlavně teda ten pickaxe, jo. Ale hlavně bych chtěl ten river, ten by se tak extrémně hodil. Bohužel ne, bohužel musím prostě čekat a musím to upgradeovat čím dál tím deal furt jenom stále. Ale já bych to asi ani nějak jako ani neřešil, jakože asi bych to asi nějak jako potom dál neprodlužoval. Já jsem trošku čekal od té hry trošičku víc, jako přiznám se, čekal jsem trošku víc. Myslel jsem si, že to bude nějak víc propracovaný a ne, že fakt jako rád jenom tady prostě takhle sbíráte kolem toho kamene, neustále jenom diamanty a podobně. Čekal jsem to trošku víc propracovaný, nevadí, ale pokud máte rádi ten žánr her, tak určitě si to lidi zahrajte, na chvilku vás to určitě zabaví. A můžete prostě aspoň tady chvilku jako strávit nějaký ten čas nad tím a nějak jako to vyzkoušet jako něco jako cookie clicker, jak jsem vždycky říkal teďko. Hele, no, dej další dva upgrady. Kámo, už mám skoro 500 gemů za sekundu. Archivnul jsem to, to jsem dneska chtěl. A já myslím, že dneska to lidi krásně stačí. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud máte like a napište mi nějaký váš názor na tohoto hru, protože to je fakt docela taková, no, divnost. Tak zatím, čus.